A začneme, než začneme s tématem, tak začneme představení kolegů, odborníků, představení poradenského krizového centra Zlín. Představí nám ho Marek Mikláš. Tak děkuji za potlesk, nicméně dnes si ho zasloužíte vy, nikoli vy já. Marek Mikláš, jméno mé, jsem ředitelem poradenského krizového centra. A ještě než se pustím představení organizace, tak mě napadlo, že ještě plynule využiju toho tématu, které bylo jako první, to znamená stigmatizace a nějaká jinakost. Jenom jsem si vlastně uvědomil, jak je hodně často i slýcháno, že vás mladé nic nezajímá, že ztrácíte zájem, že vám všechno jako jedno a v momentě, kdy to neřekne nějaký jako youtuber, tak vlastně to není pravda a podobné jako nesmysly. A hrozně rád bych vám teďka sklonil jako poklonu za to, že tuhle jinakost jste už dneska, co jste vystupovali, úplně rozsekali. Takže děkuju za to a těším se na další příspěvky. Poradenské a krizové centrum je organizace, která v rámci celého Zlínského kraje se snaží nabízet podporu lidem, kteří se nacházejí v krizové situaci, kteří řeší nějaké závažná témata a nechtějí na to zůstat sami, když to řeknu úplně co nejsrozumitelněji to jde, s tím, že je vlastně dostupné pro vás, pro všechny, co tady sedíte, pro vaše blízké, pro vaše kamarády, v případě, kdyby to bylo potřeba. Já poprosím najít na naše služby, tohle jsou naše webovky, které, když byste si měli zapamatovat, prosím vás, jednu věc, kterou vám říkám a zbytek už nebudete mít třeba energii nebo chuť poslouchat, tak pkcentrum.cz, když si zapamatujete, tak budu šťastný. Tak, jelikož tady najdete vlastně veškeré informace, které je potřeba, kdyby náhodou jste je potřebovali vy nebo někdo z vašeho okolí. Nabízíme 6 služeb, nebudu je procházet úplně všechny, každá z nich má trošičku jinakost v té cílové skupině a v tom, jak přesně pracuje. Já bych se s vámi zastavil pouze asi v tento moment u dvou. Ta první je krizová pomoc, můžeme klidně rozkliknout. Krizová pomoc je terénní a ambulantní služba, to znamená, tak jak znáte určitě linky důvěry, kde zavoláte a anonymně můžete s někým probrat, když vás něco trápí, tak krizová pomoc nefunguje v rámci telefonické konzultace, ale pokud se kdokoliv z vás nebo někdo z vašich blízkých ocitne v nějaké opravdu velmi tíživé životní situaci a chce co nejdřív se s někým potkat a probrat to, tak proto je možné se obrátit na naši krizovou pomoc. Vlastně u každé té služby vždycky najdete nahoře nějaké základní poslání, kontakt, kde se dovoláte a kde vlastně kolegové, kolegyně si s vámi domluví už konkrétní termín a tu formu té podpory, kterou vy byste případně potřebovali. U té krizové pomoci teďka aktuálně, to bude vlastně tématem tím posledním, dneska závěrečným, je velké téma duševního zdraví vašich vrstevníků. Počet sebevražedných myšlenek a bohužel i dokonaných sebevražd bohužel významně roste a je potřeba, abychom lidem, kteří jsou stiženi nějakým stresorem významným, který žene až k přemýšlení nad tím, že prostě nemají jiné východisko a sáhnou si na život, tak je potřeba jim včas podat pomocnou ruku. Je potřeba je podpořit, je potřeba nabídnout jim, kam se mohou obrátit. Je super, když se k tomu postavíte vy a vyslechnete si třeba kamaráda s tím, co ho trápí, ale prosím i tak na to nezůstávejte sami. Najděte nějaký kontakt, můžete se obrátit na nás, můžete využít linku důvěry, ale nepřemýšlejte, jestli už by měl volat. Prosím vás, v momentě, kdy vás napadne, že někdo potřebuje pomoc, tak už nepřemýšlejte, jestli už je dostatečně brzo nebo pozdě. Prostě teď je ten okamžik, kdy je fajn se na někoho obrátit. Nečekejte. Čím později se obrátíte, tím horší ten problém může být a tím komplikovanější to řešení může být celkově. Na krizovou pomoc se můžete obrátit každý pracovní den od 8 do 8, když zavoláte v noci, ano, nikdo vám to nevezme, protože v ten moment za vámi nikdo nemůže přijet, ale odkáže vás kolega
na telefonickou linku, nicméně kdyby i někdo napsal třeba SMS-ku v noci, že by se chtěl s někým potkat, tak ráno, až v momentě, kdy kolegové přijdou do práce, tak se mu ozvou a domluví se s ním na konkrétním termínu, kdyby za ním dorazili. Zatím stále se nám daří, že nejpozději následující pracovní den s tím člověkem jsme. To znamená, ta dostupnost je tam významným faktorem, obzvláště tady u té služby krizová pomoc. Oni asi tak toto stačí, ještě vás poprosím znova najít na naše služby, jenom tu nabídku, a projdu to jenom tak, jako ať se v tom orientujete. Intervenční centrum Zlínského kraje je pro oběti domácího násilí, zase se může vám hodit ten kontakt, jedná se o násilí jak v partnerské, tak i mezigenerační. Poradenské centrum, to bych znova se u toho zastavil, v poradenském centru pracují kolegyně, které jsou schopny vám nabídnout konzultaci napříč celým spektrem obtíží a využiju toho, protože se bude vám mnohem líp to pamatovat, jelikož máme pobočky ve Zlíně, tady je největší pobočka, pak máme i v Hradišti, na Vsetíně a v Kroměříži, s tím, že v Kroměříži byste mohli potkat tady kolegyni Zuzku, Zuzka zde, kdybyste chtěli, tak tady se přímo na ní můžete obrátit. Ve Zlíně můžete narazit na Martinu, Danielu a Janinu, které sedí tady ve druhé řadě, tak můžete potom si jako oťuknout o přestávce, takzvaně, omlouvám si, že vás teďka přivádím do takové situace, ale přijde mi to fajn, když se třeba i zeptáte, jak to přesně, co to znamená ta konzultace, jak to jako probíhá, tak klidně oslovte, troufnu si říct, že vám podají velmi srozumitelnou odpověď a můžete tím předejít potom nějakému prvotnímu jako stresu, jestli vůbec oslovit a koho, tak budete třeba vědět, že jste se dovolili přímo jim. Tam je možné se objednat, dostanete termín v řádech teďka týdnu asi, že jsme zhruba plus minus. Někdy dřív, někdy později, je to tak jako různé, tam to není tak rychle jako u krizové pomoci, ale zase se jedná o nějaký dlouhodobější proces a opravdu se vám kolegyně věnují, dokud to ta vaše situace vyžaduje. Tak, a ještě bych se zastavil u zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, což je takový trošku děsivý název, uvědomuji si to, my vždycky už jenom říkáme ve zkratce ZDVOP. Fakticky se jedná o krizová lůžka pro děti pouze, to znamená, je tam ten limit do 18 let. Zase, kdybyste se chtěli víc doptat, tak odkážu na Lucku a Moniku, které tam pracují. Klidně se jich můžete doptat, jak to přesně probíhá. V poslední době evidujeme mnohem větší příjem dětí, které jsou právě i ve vašem věku a jsou tam různé důvody. Hodně často je tam velmi, velmi vyhrocená situace doma, a opravdu jako bezprostřední ohrožení toho dítěte, že fakt není schopné doma zůstat a potřebuje někde být na noc, na dvě, než se třeba ta situace stabilizuje, ale jsou to opravdu jako extrémní případy a musí ten člověk opravdu být bezprostředním ohrožení zdraví nebo života. Není to ubytovna, to tak nejde vzít, ale pokud člověk opravdu se z nějakého důvodu ocitl na ulici a nemá kde být, kde přespat, tak ZDVOP je varianta, na kterou je možné se obrátit. Tak, a už mi tak plně finišuje čas. To znamená, všechny tyto služby můžou být i anonymní, z tohohle nemusíte mít strach, že byste se museli někde jako představovat a říkat. Každá ta služba má určitá svá specifika, ale to vám kolegové vždycky, když zavoláte, tak vám rádi popíšou a řeknou a přesně vysvětlí. Jsou ty služby bezplatné, to je potřeba říct, a působí v rámci celého Zlínského kraje. To znamená, ať jste odkudkoliv, tak je možné se na ty služby obrátit. Samozřejmě, když byste zvolili ambulantní formu, tak byste museli docestovat na některé z těch míst, které jsem vám popsal. Největší dostupnost ambulance je ve Zlíně, ale když byste chtěli terénní formu, je to taky možné, ale jenom u některých služeb, které teďka už nebudu, ať vám v tom neudělám úplný hokej, vám to ještě víc vysvětlovat. A když se nebudete chtít prodírat, prosím vás, těma službama a řešit, kam zrovna máte zavolat, mám pro vás pomůcku, protože když bychom najeli na kontakt, poprosím, nahoře, kde vlastně najdete kontakty na všechny služby a sjedeme úplně dolů,
úplně nulu, tady jsou všechny kontakty na služby, tak tady je vlastně kontaktní formulář, který vyplníte, jenom velmi stručně popíšete situaci, kterou potřebujete řešit a my se vám ozveme a doporučíme vám vlastně službu, na kterou která nejlíp pasuje na to, co vy konkrétně řešíte. 20 vteřin dokonce. Dělal jsem si srandu, že stihnu určitě i zaspívat, ale to dělat nebudu, protože to byste všichni potřebovali využít našich služeb. Letáky. Necháme vám tady, prosím vás, ještě v polední pauze na stole letáky a nějaké materiály, které si můžete libovolně rozebrat k využití, ale webovky jsou asi nejzásadnějším zdrojem informací a už blikám. Takže já vám moc děkuju, těším se na všechny vaše příspěvky a když by bylo potřeba, jsme tady, ale samozřejmě rád vám teďka jménem mých kolegů 100% přeju to, abyste nás ideálně nikdy nepotřebovali. Mějte se. Tak děkuji moc Markovi Mikulášovi za představení.